Dobrý den. Nacházíme se jen kousek od historického jádra Brna, kde mám pro vás k dispozici útulný podkrovní byt 2KK. Pojďme se na něj rovnou podívat. Nachází se ve čtvrtém patře. Výtah v domě není, místo něj vás k bytu zavede prostorné točité schodiště. Před vstupem do samotného bytu je praktická chodba, společná pouze pro vás a sousední byt. Ušetříte si tak místo na botník nebo věšák. Byt má dohromady výměru 58,3 metru čtverečních. Na svou lokalitu je velice tichý, možná i díky tomu, že sousední zeď je zesílená a proto vás zde nic neruší. V bytě není zaveden plyn, topení je tedy řešeno elektrickými přímotopy spolu s termostatem. O teplotu se vám však může postarat i klimatizace, umístěna v obývacím pokoji s kuchyňským koutem. Ten je vybaven sklokeramickou deskou, odsavačem, vystavěnou myčkou a volně položenou elektrickou troubou. Pro uskladnění věcí vám poslouží opravdu prostorná vestavěná skříň po celé šířce ložnice. Co vás určitě potěší, jsou nízké náklady na bydlení. Zálohy na fond oprav, vodu a úklid celého domu jsou 1800 Kč měsíčně a na elektřinu přibližně 1200 Kč měsíčně. SVJ dobře hospodaří a proto je celý dům v dobrém stavu. V roce 2004 proběhla kompletní revitalizace a zvýšení bytového domu o jedno patro. Při té příležitosti byla položena i nová střecha. Poslední rekonstrukcí byla v roce 2021 nová fasáda. K bytu náleží sklepní kóje a nechybí zde ani kočárkárna. Co nesmíme vynechat, je společný dvůr s grilem a posezením, kde můžete relaxovat po náročném dni v práci. Veškerou občanskou vybavenost máte na dosah ruky. Na Moraváku jste chůzí za 15 minut. Námi nabízený byt se nachází v Zábrdovicích, konkrétně na ulici Spolková, která se díky výstavbě nových domů a revitalizaci stávajících stává lukrativní oblastí pro bydlení nebo investice. Zaujali jsme vás videoprohlídkou? Ozvěte se mi a já se tu s vámi ráda uvidím. Chalupníková Kateřina, Remax Deluxe, Brno.